Dobrý den, přátelé, vítám vás u dalšího videa, dneska zase o limitách, pokračujeme jako v limitní jízdě. Tohle video bude, doufám, poměrně krátký a budeme si v něm povídat o tom, co to jsou neurčité výrazy. Jo? Protože když pracujete s limitama, když počítáte limity, tak se vám občas jako stane, že narazíte na nějaký výraz, o kterém nevíte, kolik je. Jo? Například, když napíšu, ale takhle, když napíšu 5 minus 2, že jo, tak to je jasný, to je 3, to je naprosto jasný, v pohodě. No jo, ale co když napíšu nekonečno minus nekonečno? Jo? Kolik to je? Jo? Je to 0? Nebo je to 10, nebo je to 100, nebo je tohle nekonečno větší než tohle nekonečno a je to tudíž nekonečno, a nebo je tohle nekonečno větší než tohle nekonečno a je to minus nekonečno, jo? Je to trošku jakoby to, co jsem teď řekl, tohle nekonečno je větší než tohle nekonečno. Je to napůl dobře, jo, tahle věta, a napůl blbě samozřejmě, jo? Nemůžu říct, jakože jedno nekonečno je větší než jiný nekonečno. Ale můžu třeba říct, jo, že výraz, který mi tady generuje tohle nekonečno, je rychleji rostoucí než výraz, který generuje toto nekonečno. Jo. Představte si něco takového. Představte si, že bychom měli n na druhou minus n. Jo. A z tohohle bychom dělali limitu. Že jo. Limita pro n jde do nekonečna. No tak to je přesně ono. Že jo. Tak když n je nekonečno, jo, pohybuje se jde do nekonečna, tak nekonečno na druhou je nekonečno minus nekonečno, že jo. A je to neurčitý výraz. A já prostě nemůžu říct, že to vyjde 5, jako, jo. To nejde. Prostě. Takže, teďkonc to, co tady uděláme, je, že si řekneme, jaký jsou ty neurčitý výrazy, jo, a to je všechno, jo. A řekneme si, jaký nebo ukážeme si příklady toho, jaký výrazy je můžou generovat, jo? A to je všechno, co si řekneme v tomhle videu, jo? A řekneme si to, že když narazím na neurčitý výraz, tak nemůžu říct, kolik to je ten výsledek, ale musím to nějakým trikem nebo nějakou úpravou prostě upravit do tvaru, kdy to nebude neurčitý výraz. Jo? Za chvíličku si to ukážeme. Tak. Takže, už jsem tady řekl, že jo, nekonečno minus nekonečno. Jo? A prosím vás, já to takhle píšu, jo? A samozřejmě myslím tím, že to je limita nějakého výrazu, který jde do nekonečna, minus nějakého jiného výrazu, který jde do nekonečna. Jo? To není jako, to nejsou přímo ty čísla. Jo? To jsou za těma s těma jako symbolama nekonečno, se skrývají nějaký výrazy. Jo? Čili tohle by třeba mohlo být generováno limitou pro n jde do nekonečna z n na druhou minus n, jak už jsme si to ukázali. Jo? Tak. Nekonečno plus nekonečno je v pohodě. To je nekonečno. Jo? Tak. Teď si tady dáme nekonečno lomeno nekonečném, jo? Čili tohle zase by mohla být limita pro n jde do nekonečna, že jo, třeba n na druhou lomeno n na třetí plus 5 a tady si dáme minus 2, jo? Proč ne? Že jo, nekonečno na druhou je nekonečno, minus 2 je nekonečno. Nekonečno na třetí je nekonečno, plus 5 je nekonečno. Tak přesně tenhle ten výraz, že jo, nebo tato limita, jakoby má ten typ, je to ten typ nekonečno lomeno nekonečno. Tak další. 0 krát nekonečno, jo? To je další neurčitý výraz, že? Jak by třeba, čím by mohla být generována tento výraz neurčitý? No tak třeba limitou pro n jde do nekonečna z, co já vím, 1 lomeno n krát logaritmus n, že? Protože 1 lomeno n, 1 lomeno nekonečno je 0, a logaritmus nekonečná je nekonečno. Jo? Tak. Co máme? Nekonečno lomeno nekonečno 0, takže to je 0 lomeno 0 samozřejmě, že jo? 0 lomeno 0, jo? Čím by mohl být generovaný tento výraz?
No třeba limita pro n do nekonečna 1 lomeno n lomeno 1 lomeno n na druhou plus 2. A tady si dám třeba ještě takhle. Jo? No. Jo, tak. Že 1 lomeno n plus 1, 1 lomeno nekonečnem to je 0, 1 lomeno nekonečnem na druhou plus 2 je 0. Jo? Tak a poslední asi, pokud se na něco nezapomněl, ne, tak bude 1 na nekonečno. Jo? 1 na nekonečno. Zase je to myšleno něco, co jde k jedné, na něco, co jde k nekonečnu. Tohle je něco, co jde k nule, lomeno něco, co jde k nule. Jo? Tak tenhle typ je třeba, generovaný tímhle. Jo? Limitou, a ne, má být rovná se, že jo? Limita 1 plus 1 lomeno n, to celé na n tou. Jo? Tak, proč? Protože 1 lomeno n jde k nule. Tudíž tenhle ta závorka jde k jedné, že jo? Takže tohle jde k jedné a n jde k nekonečnou, takže je to jedna na nekonečnou, jo? Tak to jsou neurčitý výrazy všechno tohleto a my nemůžeme říct, kolik výjdou, jo? Co můžeme udělat samozřejmě je nějakým způsobem je začít upravovat, jo? Tak například, že jo, když si vezmu tenhle ten, jo, to nekonečno minus nekonečno, jo, ukážeme si to na jednom příkladu, že jo? Limita pro n jde do nekonečna, n na druhou minus n, jo, z tohohle z toho výrazu. A když tam dosadím, tak zjišťu, že to je n na druhou je nekonečno, takže nekonečno na druhou je nekonečno, minus nekonečno, to je neurčitý výraz. Nevím, kolik to má být, paní učitelko, co mám dělat, jo? No, tak si to uprav, že jo? Tak si to upravím. Jak? No, hele, já se na to vždycky dívám, tak jako trošku militantně, jo? My jsme měli v prváku na výšce takovýho jako týpka a ten vždycky říkal, to je úplně jasný, tahle funkce je silnější, tak umlátí tu druhou. Jo? A mě to od té doby zůstalo a budu to asi používat dost často. Jo? Jde o to, že tohle nekonečno je generováno tím n na druhou. Tohle nekonečno je generováno tím n. Jo? Co je silnější funkce? Která funkce rychleji roste? Co roste rychleji? 1, 2, 3, 4, 5, nebo 2, 4, 8, 16, 32. A ještě navíc to říkám blbě, to není 2 na n tou, ale to je n na druhou, že jo? Takže kolik? 1, 4, 9, že jo? 16, 25 a tak dále. Tohle je kvadratická funkce, ta roste rychleji, ne? Tak když budu kvadratickou funkci odečítat od lineární, tak to přece půjde do nekonečna, ne? Protože n na druhou kvadratická je silnější než lineární, tak kvadratická umlátí tu lineární, jo? Tak to není úplně moc, jo, takhle to v písemce nedělejte, jo? Že byste tam napsali, tohle umlátí tuhle a tudíž je to nekonečno. Jo, to se musí nějak matematicky zdůvodnit, jo. A jak to udělám? No tak udělám trik, ne? Postavím ty dvě věci do konfrontace. Jak to udělám? Vytknu nejvyšší mocninu, jo? N na druhou vytknu a co mi tady zbyde? Zbyde mi tady 1, že jo? Z toho prvního minus a z toho n mi zbyde 1 lomeno n, jo? A samozřejmě tady psát, já to vždycky pořád zapomínám psát, jo, by to nesapli, tam já bych napsáno limita pro n do nekonečna. A teď už tam můžu dosadit. Proč? No protože 1 lomeno nekonečno je 0, 1 minus 0 je 1. Jo? Takže to je limita, vlastně já už to ani nebudu psát, jo? To je nekonečno krát 1. Že jo? A to je nekonečno. Jo? A ukázal jsem to. Jo? 1 lomeno n, že jo? 1 lomeno nekonečném zase, jo? Jeden bonbon pro nekonečného dětí, nebo koláček, jo? Každý dostane nic. 1 minus nic je 1 krát nekonečno, na druhou je nekonečno. Nazdar, jo? Je jednoduchý postup. Všimněte si, že jsme se z výrazu nekonečno minus nekonečno jakoby nějakou úpravou jednoduchou, že jo, dostali do tvaru nekonečno krát 1. Jo? A to je nekonečno. A jsme hotovi.
tímhle způsobem se budou prostě řešit i ty další příklady, vždycky nějakým trikem to převedu na už výraz, který není neurčitý. Jo? Tak jo, přátelé, to je vše pro toto video a příště už si ukážeme, jak se řešejí konkrétní limity. Jo? Díky, další videa na Matematikátoru a palce nahoru, subscribe a tak dále. Mějte se krásně, čau!